Ve dnech 12. až 13. listopadu 2016 vyvrcholily oslavy 250. výročí posvěcení kostela Nejsvětější Trojice ve farnosti Kameničky. První zprávy v obecní kronice hovoří už o dřevěném kostelíku s kamenným presbytářem z období kolem roku 1250, přičemž sama obec je zmiňována prvně k roku 1350. Roku 1763 byl dřevěný kostelík zbořen a v letech 1764 až 1766 nákladem Filipa hraběte Kinského vystavěn nový zděný, věž byla do nynější podoby přestavěna v roce 1830. Samostatná fara byla v Kameničkách zřízena až v roce 1855 a prvním farářem byl jmenován páter Josef Pardus. Významné výročí posvěcení kostela Nejsvětější Trojice ve farnosti Kameničky si farnost připomínala také v průběhu celého roku 2016. V sobotu 12. listopadu sloužil od 10:30 slavnostní děkovnou mši svatou biskup Královéhradecký Jan Vokál a při této příležitosti zazněla misa brevis pastoralis Jiřího Pavlici v podání Břízova chrámového sboru a solistu Pardubické konzervatoře. Od 17 hodin vystoupila schola Gregoriana Pragensis, soubor, který je zaměřen na interpretaci gregoriánských zpěvů české chorální tradice a v jejím podání zazněl koncert věnovaný 700. výročí narození Karla IV. V neděli 13. listopadu pokračovaly oslavy od 10:30 mší svatou, kterou celebroval opat z Nové Říše Marian Rudolf Kosík a opět to bylo v nastudování Břízova chrámového sboru. Jubilejní rok kostela Nejsvětější Trojice v Kameničkách bude zakončen symbolicky v sobotu 31. prosince. V 15 hodin se bude konat mše svatá na poděkování Pánu Bohu s prosbou o boží pomoc do nového roku a po mši svaté děkovná pobožnost a slavnostní Te Deum na závěr oslav jubilea 250 let kameničského kostela a na ukončení občanského roku. Na sestřih z oslav se můžete podívat příští týden na webu ahp.cz.